že probudím se a najdu jelena v garáži. Kokos. Slečna, k robote by vám asi niečo pomohlo, ne? Jasné, dá to páde. To berte, prosím vás. Lebo moc dlho tu postávame. Díky. Počkaj, to je Jirka, ne? Nazdar. Nazdar. Wow, Big J, nazdar. Strengámo, počúvaj, kde si bol s tým autom, jaké je zadrbané celé, nechceš ho trošku umyť? No tak, jestli to zvládneš. No jasné. Koľko stojí G-čko? Tohle? No. To je přitažený do města. Aha, o, to je krása. To je krása. No star, ty vole, konečně vypadáš jako frér, ty když se necháš vozit, ty vole. Ty si dopadol, ty kokos. Nevím, či si ho nezoberem já, Big J. Jo, prdele. Big J vyzerá jako dôchodca, to umer jak starý dedo. Hele. No, budeš, alebo chceš nějakého čopráka, můžeš nějakou čajku posadit, čekuj. Trojkolku. To budeš, ko, aha, toto chceš. 18,5. No? A než se zabiješ na tom. Vem si helmu, ale dobře. A helmu budeš. To je pohoda. Ten už se nevrátí, ten už je mrtvý prakticky. Ne, musí se vrátit. Čo ten vlásatý tam chce? Budeš, ale keď chceš jazdiť, musíš dopredu. Jasne, oku. Tak dej mi helmičku dobrou. No, vidíš. Ty by šla objednať, tak kolik by tak stála? No, to vám musím zistiť v katalógu. Ja by som vám odporučil sa zastaviť asi trošku neskôr. Markus je na tom celkom pohode, ne? Povedal, že kúp niečo, mne je to jedno. No čo, Markus, môže byť? No jasné, presne to, co potrebuje. Akurát, ne? Chce na rozlomiť zámku. Když to vezmeš, ten zámek, vole, do toho vemeš, klepneš do toho zámku, otočíš s tím, má nějakou špičičku, otočíš s tím, tak ten jazyček u toho zámku se otevře. Jasný. Ty vole, ty jdeš na letadlo? Nepij to teplý pivo, ty vole. Co? To už tady dva týdny, když tam jdeš autem, tak to musíš dát co? Jdeš PZ-ku. No jasný. Ne, ale musíš... Wow! Skáče jak delfín to auto. No. Je to delfín. A proč teda vyndáváte z toho auta, vole? No, tak lebo, no, protože tady bereme za sebou. To už mi necháte tady, jo? Dobrý, jo. Já ti tady uklidím do kytek, chceš? To tam je to nějaký barevný. No, toto je tabula, kurník. Hore na tom kopci to vyzerá úplně hnusně. Jo, no, tady je to pěkný. Tady přesně vidíš, co kde je. Já myslím, že je úplná pohodička. Štrkač, štrkač, kámo. To je štrkač. Čože had, ne? Tam v tom, tam v tom onom kriku. Já myslím, že počkej, co to je? Však on je. Vysvětli nám to, ty vole. Co je štrkač? Počkej, co je štrkač? Však to je ten had, čo má vzadu na chvostě takovou tu vrkálku a on tak... To je štrkač? Štrkač, jo? No. Štrkač, chceš tedy do něcího štrkáš. Prstka nemáš. Ale nie strkač, ale štrkáč. To je vlastně jako had, který má vlastně jako v prdeli pero. Nie. Jak chceš ty, když strčíš prst tam, kam nemáš, vole. Nie, Jirko, to jsi dement, nie strkač. Ne, to jsi štrkač. Jak? Jo, chřestíš. Chřestíš. Ty jednou? Řekni to ještě jednou. Chřestíš. Chřestíš. Serte na to, serte na to. Počkej, kam rešíš? Oh! Ty vole, myslím, že mě držíš. Ty vole. Postal se. Ty vole, zase štrkáč. Já jde preč, lebo nás to štrkáči zjedí. Tam je strašně veľa. Tam by se mohli poslat nějakou guluočku a ona by šla do jamuočky. Ku co? Guluočku. Povedz to, Markus, to je pohoda. Čo? No. Guluočka. To Kalifornia, to je halus, no. Guluočku. Jo, guluočku. Jak jsi to říkal? Guluočka v jamuočke. Guluočka. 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 No, Big J to dal. A mám strašně rád čučorietky například. Čučorietky jsou dobrý. Čučorietky jsou... Super, zvládnem to pohode? Proto jsem si dělal jako do práce, že? Kurva, ta maska smrdí extrémně. No, jistě, ty zase nechceš si to hlubit. Jo! Drž dál. Hej. To. Víš, jak tady říkal, strč prst skrz krk. To je debil, to je fut, idiote. To je, ale to má pokračování. Strč prst skrz krk, tvoje bulimie. Mám, Big J, máš to? Jo. Big J. No. Drž hubu. Dobře. Který dom? Ty vole, choď potichu, vole. Ty jsi bude říkat, jak chodí potichu. Potichu! Ježi, ty vole, to jsi nám mohl rovnou jet na vozíku, vole. Ty, jak chodí. Jak se chodí potichu učit? A já tu reálně můžu něco ukradnout?
idioté. No? Pojď ven, vypadni. Sem už nelez, vole. Ven. Pojď vedle. Já jsem nevěděl, že to tak mám použít, to si mi malým kurva povedat. Co ti to říkal, to musíš trčit do zámku, ty vole. Už to jde. Tiše, tiše. Jsme tam, chat. Aha, dobré. Jo. To si jako vyvrníš, to je asi buk, no lenže tu se teraz nedostanem do dalšího domu. Chápeš? No, jasné. Jdeme na to, čet. A že to dobře dopadne, že má to pustí dnu hlavně. Prosím, nech má to nespavne zase někde do rytma, že má to zase nebude. Dobře, jsem tu. A jak něco ukradnem? Prohledávám stůl, my čo tam najdem. Pištol. OK, našel jsem pištol. Whisky, pištol a whisky. Další pištol? Vole! Tak si koko, čo mi voláš, k***a? Dělej, pojď. Preč. $150. Co je, ty jdete? Co se stalo? No protože na ulici ty vole byl nějaký cáple. Ten blondiák? Co tam, co a si... Pohodě, mám nějaké dvě zbrané, whisky, kterou se můžeme rovno najít a $150 jsem vybral. Vole. Ale musíš to viac dát dozadu. Musíš to viac dát dozadu. Vím, že i tak. No tak ne, ten vozík, na co si mám asi sednout? Však tě podržím, Degeš. To mi tady necháš, vážně takhle? Ej, však srandujem. Markus, pomož mi s ním, prosím. Jo, už běžím. Tak já bych se převlík asi, ne? Nebo jste převlíkli, vole. Díky. Dělej, a... Teď jo, Jaxi, teď jo musíš převlít ty vole. Vůbec ne. No to ne, a takže tady budu chodit takhle, jo? Počkej, poslouchej, co to je nějaký fýzlovský automat, ty vole. Fýzlo. Kurva, fakt. Tak to jsme vrít. Do prdele, auto, a my nemáme... Ty vole! To se do prdele, jivočka. Co teď mi okamžíme se lenč. No tak mi uklo. Jo, Tirku, ve... Pojede, dělej. Tak ne, policajti. No dobrá, jak to vybavíme? Jak to teraz vybavíme? No, ale normálně, úplně jsou tam, jsou tam vonku policajti, já tam idem rychlo nahodit, tu značku. Poslouchej mi, ale hovno, nic nenázuj. Chceš asi. Úplně v klidu, v pohodě, já vyjdu ven, toho policajta střelím do palice, vole. Nie, je to vůbec. Jak to, ty vole, tak čo ti vůbec. Tak mě vemte na vozíku, že jdeme na procházku, že ty čtyři lidi, co sem zašli, fajn, tak tady uklízí, že jsou naše klízeči. Vez si tu svoji vůzku trošku, já řeknu, že jsem vůbec debili ven. Barák, já jsem tady přišel jenom tak? Jo, přijel, vole, z dálnici, na vozejku. No my, ano, my jsme dobré, Jirko, my dva jsme přišli spolu za kamarátom Markusom. Ano, ano. Ne, jsme doma jsem přijeli, my jsme byli na výletě. Helikoptera stále hliadkuje. Jak blbej, však já normálně sedím. No, pomožte Jirku naložit do Mustangu. Já vám vyťahnem tu motorku. Takže ty máš velký svaly, dano. Dobré, kde dáme mít, chalani? Pohodě, tak u Bureša. U Bureša? No tam za rohom sú policajti, Jirko. Aha. Jak sa Big J pozerá, tak tam za rohom. My sa musíme teraz rozdeliť, aby proste po nás nešli. Keď po nás pôjdu, tak niečo vymyslíme, no. Ale on dal, když toho zastřelí. Ja pôjdem doľava. Bokos. Tak vyndáš neříkám vozík. Tak kurde, čo bolo. Jo, vyndám. Zhodil som mu kvet. Pomož mi. Čak, zvládneš si sadnúť aj sám, nie? Ne, ja bolem, mám si šubu. Ej! Teda nech mi príde pomôcť. Alebo počkaj, však ja to zoberiem takto. Kurva, mi horí auto! Ty vole, my tak zhoríme. Ty vole! Čo to je, kurva? Horia ti kolesa! Horia ti kolesa, Jirko! Jirko! Dobre, uhasil som ťa, kurva. No, konečně. Máte ty krávo. No, však tu buchla tu plynová bomba. Normálně vzal na vozík a dal mě do ohně tady. Ale hovno! To bylo omylom, Markus, prosím, ve mně prosím, Markus.
Ať mě jmeme Markus, vole, já nechcem mě tady vozil Jax. Ale no tak Jirko, ať pohoda, ne? Ty ho chceš sestřelit? Já jsem ho chcel okupat, jak mu smrdě nohy od rána, chápe. Co to kecáš, tyve, nemůžeš ho tyve okoupat, tyve pak zase budeš, ne, dej mi ho, já ho vezmu.